Ano, kapitále? Co mi řeknete o stavu týhle kosátky? Mně připadá dobrá, pane. Dobrá. To se pletete, je špatná, mizerná, ničemná, neuspokojivá. Je to hnus, zrůdnost a ohavnost. Já se omlouvám, pane. Kdybyste mi dali ještě příležitost. Vybrout plachtu, povolit zradičku! Provedu! Povolit zradičku! Ale plákat se do toho kroska! Zradím, pane! Jděte se k oranžení! Pánové! Tahle magořina mě už nebaví! Kámen?
myslel jsem, že tě zná. Ale ukazuje se, že je těžké předvídat, co uděláš. Já nejsem poctivec. A nepoctivci můžeš věřit, že se bude chovat nepoctivě. Ale poctivě je raději jim dávej pozor na poctivce. Protože u nich nikdy nevíš, kdy náhle udělají nějakou strašnou hloupost. Si budete pamatovat, že jste málem chytili kapitána Jacka Sparrowa. Respektive Piráty ze čtvrté A! Tak vypadá to, že jsme se společně krásně naladili na vlnu bujarého veselí a doufám, že v tom budeme pokračovat i po zbytek večera.